Přemyslovský král Václav I. Po svém otci Přemyslu Otakarovi I. mu zdědil velkou a mocnou říši. Přesto jeho vláda nebyla klidná. Musel se vyrovnat se vzpourou bratra i syna a odrážet útoky Tatarů. Když žil 1205 až 1253, kdy vládl 1230 až 1253, přezdívka Jednooký. 1205 narodil se v Praze. 1216 česká šlechta ho zvolila králem. 1224 oženil se s Kunhutou Štaufskou. 1228 korunován na mladšího krále. 1230 ujal se vlády v Čechách. 1231 první výpad do Rakous. 1241 odrazil útok Mongolů. 1247 syn Vladislav zemřel na neznámou nemoc. 1248 syn Přemysl se vzbouřil. 1253 Václav zemřel v Počáplích. Přemysl pro svého prvorozeného syna společně s manželkou Konstancí Uherskou zajistil titul českého krále. Ještě za svého života, kdy získal podporu římského císaře mohučského arcibiskupa i české a moravské šlechty. V roce 1228 jej nechal korunovat mladším králem. Samostatné vlády se Václav ujal 2 roky na to, když Přemysl Otakar I. zemřel.